Velkopěstírna zeleniny má tentokrát vyrůst v Tlučné u Plzně. Firma ji chce postavit na nejvyšším místě obce, na takzvaném Milíři po těžbě černého uhlí. Místní mají strach ze světelného smogu a dalších možných zdravotních rizik. Podle investora není pro obavy důvod. Oblíbené místo na vycházky. Právě tady, v sousedství školy a zóny čistého bydlení, by měla prosklená stavba vyrůst. Skleník chce firma postavit na nejvyšším místě obce, na zrekultivovaném odvalu po těžbě uhlí. Takzvaný Milíř ale stále prohořívá. To je vlastně jako černá skřínka. My nevíme ani kolik je tam uhlí, ani jaké procesy tam probíhají. Tady vidíte typický produkt prohořívání, tenhle ten průduch, kterým jdou spaliny. Když si šánete na zem, tak je to pěkně teplé. Odpadní teplo chtěla obec využít k vytápění školy nebo zahradních skleníků. S využitím oblasti pro energetiku počítá i změna územního plánu z roku 2013. Investor z ní vycházel. Nejdřív tu postavil malý testovací skleník. Výsledek se nám právě líbil, takže jsme se dohodli, že ten skleník zvětšíme. Měl by být na 42 tisících metrech čtverečních, 7,5 metru vysoký. Stejný typ jako u polské elektrárny Turov. Rozloha téměř poloviční. Jednak by trpěli občané Tlučné, dotklo by se to i obce Nýřany, Líně Zbůh a Vejprnice, které jsou dámy za lesem. V Tlučné se o záměru dozvěděli až od krajského úřadu. Ten posuzoval vytápění skleníků lehkými topnými oleji. Teplo z haldy by totiž nestačilo. Krajský úřad vlastně povolil, schválil umístění kogeneračních jednotek, protože splňují veškeré limity, které je potřeba doložit. Zastupitelstvo Tlučné ale záměr firmy jednohlasně odmítlo. Naší povinností je chránit veřejný zájem občanů. Můžu ujistit, že není třeba se čeho bát, ten projekt je technologicky navýšit. Investor chce projekt upravit a s obcí vyjednávat. V případě neúspěchu bude hledat jinou lokalitu. Mirka Vildová, Česká televize.